štěstí, komu srdce nezumí uhodnout, jak se zdá, neumíš, kdo může to být. Čertíci ze 4. C a Andílkové začíná veliký pekelný závod. Připravte se ke startu. Tak, běžíme, Andílkové nezdáme. Někdo si myslí, že čert má a chtěl být jim hned. Je to ale těžká služba, výčet není med. Čert musí trestat 1000 hříchů, každou špatnost, každou pýchu. Věčně drží stráž, věčně drží stráž. Nemůže sedět jen tak v tichu, líně se drbát na kožichu a hrát mariáš. A hrát mariáš. Někdo si myslí, že čert se má a chtěl by jim být hned. Je to ale těžká služba, výčet není med. Ten, kdo z pekla štěstí má, bez zkoušce obstojí. Jestli víš, se tě ptám, koho mráz v zimě skoro nemrazí, zkus mi říct, povídám, koho žádné vojsko neporazí, uhodnout, jak se zdá, neumíš, kdo může to být, už to tak vypadá, ten musí z pekla štěstí mít. A tak ráda se tak přemýšlej, čas ti dám, to ti já povídám, že jen ten, co druhému odpustí, osud dál bude přát, že ty láska nikdy neopustí. Kdo vidí na druhém, co je v něm skryto nejlepší, jestli víš, tak jen ten bude své z pekla štěstí mít. Za štěstím svým se dá, jen kdo náš příběh zná. Jestli víš,